Wow, takže čau, já jsem Danny, tohle Andy. Andy, ty jo, kecáš. Dneska to nebude takový normální video, jako to je normálně. Dneska to bude jako pozvánka, protože vás chceme pozvat na nějakou akci. Bude to videokon, se jmenuje ta akce a bude to, musím to přečíst, 13.10.2013 od 9 do 4 hodin odpoledne, což si myslím, že ten čas je docela nice, že Andy? Docela. Bude to veřejný privát všech známých youtuberů, jako je třeba... Pojde Andy, nějaký známý youtubeři, střílej to od boku, dělej! Vedry! Ten tam vůbec... Bude tam Viral Brothers, Goko, a ty, Myslivcová! A na tu se těší Filip, to už je jiná pohádka. Pak tam bude ještě Smusa, kdo přijde, tak si na nás může šáhnout, může se s náma vyfotit. Může si říct třeba od podpis a takhle. Dneska jsem to trochu přehnal s tou náladou a vůbec nevím. To je možná tím, že jsem ještě trochu nemocnej. Všechny potřebné informace tam najdete dolů v popisu videa, tam budou různě, kde jsou ty lístky k sehnání, kde to bude přesně a takhle, to já sám vůbec nevím. A to je snad všechno, snad se na nic nezapomněli a asi můžu... Asi můžu ukončit to. Kluci, vy jste se stavili na kafíčko. Exekuce. Počkejte, kam jdete s těma věcma? Čus. Ten vysavač je můj, ne? Andy, tam je tvůj medvídek. OK, tak to bylo krátký video, kterým jsme vás chtěli pozvat na akci Videokon. Samozřejmě tam budeme i my, TTX v plném počtu, to znamená já, Filip, Luky, Kiril, Andy. Jo a slyšeli jste dobře, bude tam i Filip a Lukáš, který se probudili z letního spánku a než se vloží do zimního, tak se přijdou ukázat. Tak já myslím, že může být docela prdel, můžete se s námi přijít vyfotit, pokecat. Tak jo, tak už je to všechno, znějte a čau!